Můžu na to draka. Vůbec mě nemají absolutně žádný damage, že to draka. Tady to nejo, no. To je Alinko s Vladimírem. No tak já se netrefím, no tak. No, radši dobře učím. To je má ulti? Běžím, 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 běž, běž! Ne. Ježiště. Zrychlej mě nějak. On mají znovu palicí, ty vole. O piči, tak to je ale docela těžký tady ten fight. Ježiš. Ach jo. Už zase, že je negr, ty vole. Ach jo, to má prdel, ty vole. Do prdele. Já bych mám ulti, já bych to vypustil možná. Dobrý, jo. Ach jo, to je opět zase žumaný, ty vole.